Ahoj děti, jsme na straně nadepsané 6 plný modrý kruh, pokračujeme druhým cvičením, no a vy si tady nejdříve přečtete zadání, tak prosím. Přečetli jste přečti, utvoř otázky a odpovědi, počítej a napiš. Tak jdeme číst. Pája má pět ozdobiček. Ota má jednu ozdobičku. No a jaká otázka by k tomuhle slušela? Kolik mají kluci dohromady? Tak se o to pokusíme. Začneme s Takže pět ozdobiček použijí tady a vyjádřím s názorním pěti prázdnými kolečky. Tak. To je za toho páju a znázorněné je jeho pět. A teďka ota ten má jednu, takže jedno kolečko, ale když, když něco přidáváme, dáváme dohromady, tak to druhé číslo jsou vždycky plná kolečka. Tak, chceme vědět, kolik mají kluci dohromady. Pět dohromady, takže přidáváme A, znaménko plus. Jedna ozdobička rovná se. Když nevím, podívám se na znázornění, ale tohle už dávno vím, rovná se 6. Tak, ptal jsem se, kolik mají kluci ozdobiček, mohu odpovědět, kluci mají 6 ozdobiček, ale mám tady ještě jinou možnost, která je tady napsaná: pája a ota mají, a já doplním to, co jsem vypočítal. 6 ozdobiček, konec věty, tečka. Fajn, tak to byla první slovní úloha, no a ta druhá, ta čeká na vás, tak se do ní puste, až ji budete mít hotovou, tak si porovnáme řešení. Tak jdeme na to řešení. Já ho i hned otevřu. Přečetli jste u té druhé slovní úlohy. Ina má čtyři zvonečky, Eva má dva zvonečky. Otázka, kolik mají holky dohromady zvonečků, tak čtyři zvonečky, čtyři prázdná kolečka, dva zvonečky, dvě plná kolečka, příklad čtyři a dvě rovná se, můžu se podívat i na znázornění šest. Mohu odpovědět, že holky mají šest zvonečků, ale měl jsem tady předepsáno a vy jste doplnili Ina Eva mají šest zvonečků. Tak, slovní úlohy hotové, ale teď mě napadá ještě taková malá úloha navíc. Kdo se tady z těch dětí jak jmenuje? Jak se jmenuje tenhle ten kluk? Jak tenhle ten? Zkuste se podívat do té slovní úlohy, tam byste to mohli najít. Ano, můžete to k ním zrovna napsat.